Zdarec všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude malinko intelektuální, ale nebojte se, díky tomu to bude jen krátké. Napadla mě totiž taková myšlenka, o kterou bych se s vámi chtěl podělit, a tady je. Takže když se trošku zamyslíme nad tím, v čem je náš dnešní hlavní problém ohledně přírody z hlediska homeostázy. V tom, že se díváme na přírodu jako na naše vlastnictví s tím, že ta příroda nemá vlastní síly obrany a my jsme jen vládci této planety. To je hluboký omyl. My jsme součástí přírody, nemůžeme bez přírody existovat, a jestliže jsme její součástí a zároveň svými vlastními kroky devastujeme, pak to znamená, že musíme změnit charakter společnosti, aby jsme nalezli nový modus vivendi, neboli nový způsob života. Tak a to bylo opravdu jen takové moje malé zamyšlení nad tímto tématem, tak doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. No a to je to, co jsem měl v dnešním videu na srdci. Budu rád, když mi do komentáře napíšete, co si o tomto myslíte vy, a klidně tuto problematiku můžete i trochu více rozvést. Dle mého je to totiž docela závažná problematika, a to zvláště v dnešní době. A kdyby někdo chtěl, tak se mrkněte na můj Instagram, kde mám spoustu fotek z naší přírody, a to jak z fauny, tak i z flóry, včetně mě. Teď teda nevím, jestli patřím do fauny nebo flóry, nicméně myslím, že to za to stojí. Pro dnešek je to teda úplně všechno, mějte se všichni moc hezky a užívejte přírody. Čau.